Dobré ráno, vítám vás všechny v dalším nádherně pozitivním dni. Věřím, že jsme všichni plní energie a že nikdo nevylil svoje ohlasné latte na klientskou prezentaci. Počkej, takže prezentace, na které pracujeme celý týden, neexistuje? No, jako... To je skvělé, to nevadí. Ale já jsem myslel, že... Přesně, myslel jsi. A to je právě ten problém. Víš co, já se jdu na chvilku lehnout pod stůl. A až se probudím, tak chci vidět výkazy. Ale v Excelu, ne v pohádce. On mi poslal smajlík. No, jako, sice smutnej, ale smajlík, chápeš? No. Víš, já si někdy říkám, že jsem vlastně dokonalá. Jako vnitřně, chápeš? Jako by navenek taky, když omylem nesmoknu, že jo? No. Víš, co nechápu? Já právě nechápu. Proč mě ten pitomec opustil? Teď víš, že tehdy to byla jiná doba trošku. Radku, doba nebyla jiná. Jenom se jinak omlouvala stejná nespravedlnost. A dnes se omlouvá vtipem, narážkou, tichým přehlížením. Ty tam jen tak sedíš, usmíváš se, jako by se nic nestalo. To přece není pravda. Tak teďka přeháníš, ale... Přeháním? Tak si pamatuj, že kdyby každá žena, která dnes vylezla před tabuli, řekla pravdu, kdyby každá z těchto žen přeháněla, možná by ses o světě dozvěděl něco, co tě opravdu vyděsí. Možná je na čase.